Výstavu Pestrý život záhlenických rybníků zorganizovalo Muzeum Kroměříska a město Hulín. To chtělo nejen svým obyvatelům představit něco zajímavého a jedinečného ze svého okolí. Volba proto jednoznačně padla na dnes už Přírodní park Záhlenické rybníky. Výstava se snaží představit Přírodní park Záhlenické rybníky v jeho jedinečnosti, protože si myslím, že Přírodní park Záhlenické rybníky je jedinečný. O této jeho jedinečnosti my jsme byli přesvědčeni už aj ochrana prírody už v roku 1967, keď sa stretávame s prvými pokusmi o vyhlásenie tejto lokality za prírodnú rezerváciu. Bohužiaľ, tieto snahy neboli v tom roku úspešné. Vyhlásiť Záhlenické rybníky prírodným parkem sa nakonec podařilo až v roce 1995. I když název môže svádět k predstavie, že sa jedná jen o vodní plochy, není tomu tak. Tato oblast je totiž soustavou biotopů, lužních lesů, mokřadních luk a slepých ramen. To vše poskytuje zázemí pro život vzácných živočichů. Právě tato pestrost biotopů predurčuje aj tu druhovou pestrost alebo druhovou diverzitu, s kterou se stretáváme na této lokalitě. Lokalita je nejznámější hlavně mezi ornitologmi, protože už v těch počátcích vzniku záhlenických rybníků se stala takým významným místem na hnězdění různých vodních druhů a mokřadních druhů vtáků. Na výstavě tak mohou návštěvníci vidět fotografie i vycpané kriticky ohrožené bukače velké, vola bílé nebo ledňáčky říční. Zástupce savců pak představuje bobr evropský a vydra říční. Je tu zaujímavá fotografia pre dnešných ľudí pôvodného hniezda čápa bíleho ešte na vrbe, pretože väčšina ľudí pozná hniezda buď len na komínoch alebo na rôznych nadstavbách. Výstava z jedinečného a pestrého života záhlenických rybníků bude návštevníkům otevřena v Hulínském informačním centru do konce dubna.